Napal mý předherní video Šifra, pokus 1. Poprvé. Barva vína je bílá, s jemnými zelenými až žlutými, až zlatými odstíny. Neklepej tou nohou. Vůně je průzračně čistá a ostrá. Když si přivoním déle, tak působí až štiplavě a vhání mi do očí slzy radosti. To se vám bude pojedno. Chuťově je víno skvělé, výrazné a svěží. Je pěkně kulaté, pod svrchní drsnější vrstvou, která působí až surově. Nacházíme vrstvy, které rozvíjí bohatou chuť sladkou s karamelovou notou. Vypláte připáry. Posíďte to. Barva je červená. Intenzivní kořeněná vůně. Teď jsem zapomněl. To vůbec nečte, tam tu svůj karmínovou jsi tam nedal. No jo, protože to já nevím, jak to vypadá. Já jsem chtěl ten kouř. Jo. Jo, ty nohoce jsou taky blbost. Kořeněná vůně s kouřovým nádechem. Tak. Chuťově je víno jemné. Ale to je blbý strašně to. Já si to nezapamatuju. To nemusíš teď Tak si to přižvejkej. Předpíš si to a potom to dáme velkýma, tak jak to budeš říct, tak to tam napíšeš, tak jak to chceš říct. Tak si to napíšeš. Tak to napíšeš. Nalijeme si, potom každý si to napíše. Tak si představ, že koušeš do párku a... Tak, ne, paprika, šup. Vůně je čistá a pronikavá, s jemnými nádechy vegetální syrovosti. Připomíná mi bohatost půdy použité při pěstování. Chuťově je víno sladké, s jemně hořkou až pálivou chutí raného léta. Tvarově je chuť zaoblená a dlouhá, s dobře definovaným vrcholem na konci. To vždycky strašně přehrává. To je šíleně. Ježíš, jo, dobrý. No, jdeš ty. Chuť je jako z ráje. Opravdu sladoučká, kulatá a hladká. Cítím v něm náznaky bylin, jako je bazálka a oregano a věřím, že by se s nimi snadno snoubilo. Byli to. Já si tohle přepíšu. Chuťově je víno plné a bohaté. Tvarově hladké, ne zcela kulaté. Z jedné strany působí sploštěle, ale cítím, že se ke konci mírně zužuje. Jsem si jistá, že může doprovodit mnoho různých kulinářských děl. Teď to pustíme. Šifra 2024, pokus 2. Víno je bílé. Víno je bílé se zelenými až zlatavými odstíny. Vůně je příjemná, čistá a ostrá. Při delším přivonění působí až štiplavě a vhání mi do očí slzy radosti. Víno je skvělé. Já jsem to zapomněla. Takže to zapomeneš, tak normálně zkus to začít znovu to. Víno je sytě červené, karmínové. Intenzivní kořeněná vůně.
s náznaky kouře. Chuť je hladká, tvarově jemná, dlouhá, v krku nedrhne. To je škoda. Barva tohoto vína je jako paleta přírody. Vidím v ní hluboké zelené tóny. Teď jsem nepřehnával teďka. Přesám úplně normálně. To dáme pěkná. Co je? Hluboké zelené tóny. Mám problém s tím, že tam vidím hluboké zelené tóny. Tam je zelená paprika v tom, tak tam musí být zelené tóny. Je tam víc. Já bude čilo, chceš si prohodit vína. Co bude, když se to hodilo? Dětská nebyla už to natáčet po jednou, to bychom vždycky ostatně vypadli. No, to jsem navrhovala, protože jinak to podle mě nedáme. No to nedáme prostě. Myslím, že prostě, než to vyliješ, tak to můžeš opakovat kolikrát chceš, jako vždycky od barva, vůně, tvar, tak vždycky začnu odsud a je to, ne? Ale jde o to, aby tady nebyl ten, že prostě jiná hladina. No, ale i tak to si nikdo nevšimne. To nevadí. Ale i když v tom tak může někdo něco hledat, aby se pozor. Tak jo, tak já začnu, jo, to se prostě uklidní a budu tam hluboké zelené zelenou, ježíš. ale budu, protože je zelená, žlutá, červená paprika, prostě můžou být různý typy, tak proto jsou tam tady... Říká, co vidí. Jo, Klidně, do zelené. jo, klidně, to tam prostě je. Jako, no já ho tam vidím, takže když ho tam vidím, tak to tam je. Jo, A nerušně, tak ticho. Já to dám. A ty poslouchej, já ho neslyšíte, ale poslouchej, tohle mě chytá, jako jo. A má tady prostě úplně takhle ruce, jako jo, no, tak jak to tam bude vypadat, tak tě strčí tady prostě a prostě ruce pod peřinu, jako jo. Mám peřinu, počkej, to zase bude vypadat blbě, když bude mít ty ruce pod stolem, jako jo. No, tak. Vůně tohoto vína je čistá a pronikavá, s jemně kořeněnou blbost. Jo, já jsem to napadl. To je úplně blbost toto. Tam nemůže říkat prostě zelenou. To bychom tady klidně mohli být všichni modrý džus. Ano, a jenom to ano, ale o tom je ta šifra, protože tam v tom uvidí tu kravinu a ví, že to prostě mají v tom No něco teda tam hledat. říká, nemusíme mít víno. Ale to víno je ročník, tak nám prostě musíš mít víno. Tak můžeme každý... Tak je to lepší pít víno, než nějaký modrý džus. Nemusíš vůbec říkat... A jako o tom to je právě ta absurdita, o tom je ta šifra, je o té absurditě. Ne, naopak, tam mělo být to, co to má společného, aby se to krásně bylo... Jako já teda klidně budu říkat jako jenom červenou, jako nebo červenou, a přijde mi to prostě úplně jako... A může tam být zelený obraz. ale- Máš prostě, ale- když kreslíš obraz a kreslíš obličej Prostě člověka, tam ty děláš tam papriky tu prostě zelenou, jsou, ale mají nejvíc tři různé barvy, Ne, takže ale- se s tím A zkusím oni tak říct. jsou takový ty v obchodě, jsou ty červený s tím zeleným No, nádechem. můžeš říct, že jsem uviděl záblesk No, hluboké zelené. záblesk zelené. Dokonce jsem zahledl záblesk zelené. Jo, záblesk zelené tam je. Jako, Je super. Ale jo, od toho green screenu se to odráží, takže to tam reálně mohl vidět. že bych tam neuviděl ten green screen. No, ani ne, ale viděl jsem. Zelené tam Ale nikdo neví, co tam Petr viděl. Jo. Jako on tam mohl vidět lecos. No přesně tak, může být klidně barvoslepý, ale oni by to Když se nevěděli. podívám do trouby, tak... Já jsem si to vypila, to víno. No, No, ale to nemůže, ale teďka nemůže ti ubývat během toho. Bys tam měla mít furt stejnou hladinu, jako. to je jako to nenatočíme, to je No, prostě to story. To je prostě... Tak šup. Takže jí nechutná, jako jo. No jo, no tak Co s váma? Když vypije, tím víc bude chutnat. co s váma už tady? Tak to jdeme po jednom aspoň. Já na to nevydržím. Tak, Tak pojďte to dojet. Vůně tohoto vína je čistá a pronikavá, s jemnými nádechy vegetální syrovosti.
Vůně vína je čistá a pronikavá, s jemnými nádechy vegetální syrovosti. Připomíná mi bohatost přírody použité při pěstování. Prosím, co? Mluví půdy. Přírody. Aha. Jako půdoznalec. Dobře, tak. Připomíná mi bohatost půdy použité při pěstování. Ne, to se fakt jako nedá, já to hrozně reaguju tady prostě na ty vaše ty. Tak máme jen. A půda se nepoužívá. Půda se nepoužívá, to je taky divný, ta formulace. No, jasně. Půdy použité, to mě hrozně trhá uši. No, jasně. Nevím, A co, proč? No to tak ne, jako používáš půdu. nepoužívám. A co používáš, Tak, když no to to sázíš? Tak třeba A to není bohatost to není půdy, používá. ve které, jo, ale prostě No, jasně. půda použitá při pěstování, ten obrat je divný. No, ano. Je také to... Připomíná mi půdu, Ve ve které, které Já tam nevidím vůbec žádný problém v tom. Bohatost půdy, proč může být bohatá prostě na Ale žádný bohatost minerály? půdy- jo, to To slovo je- použité to je je dobrý, divný. ale Že je- používám je- půdu na Přesně pěstování. Použité tam je Přesně divný. tak, to použité je divné. Jako bohatost půdy, Bohatost ve půdy které v pohodě. víno rostlo. Vždycky říkám prostě jahody pěstuju, Ve které bylo pěstováno takovým třeba. a takovým, No. ale neříkám používám substrát na pěstování, nebo nevím, prostě je to takový divný. Protože to pěstuješ v tom vinohradě, v tom záhonku, já to neříkáš používám tady hlínu. Prostě, jo, to je jako, když já nevím, něco... Vy tam něco napište, aby byli spokojení. A ty si stejně řekneš, co chceš. Já si stejně řeknu, co chci. No. Určitě napiš tam něco, ať jsou spokojení. moje víno má sutý. Ticho. Tak ještě jedno. Vychechtejte. Moje víno má... Tak, teď už to půjde. A teď si vidíte... Chuťově je víno plné a bohaté, tvarově hladké, ne zcela kulaté, z jedné strany působí sploštěle, ale cítím, že se na konci mírně zužuje. Jsem si jistá, že může doprovodit řadu kulinářských děl.